Tak já můžu jenom pogratulovat domácím k dobrému výkonu a k vítězství. My jsme tady předvedli nějaký jaký výkon, možná 10 minut z toho zápasu, ze vším respektu k soupeři. Soupeř si to zasloužil, ale já jsem zklamaný z toho, že jsme sem přijeli a to, co jsme tady předvedli v určitých fázích toho utkání, kdy hráči si mysleli, že to bude samo a že se budou zviditelňovat, takhle to dopadlo a domácí hráli výborně, presovali nás po celém hřišti a trestali nás z breaků a my jsme prostě i přes ty 3 góly, které jsme dali, tak jsme jich moc dostali, pomohli jsme si přesilovkou, takže dobrý výkon domácí, gratuluju. Tak já děkuju za takové slova a Ušusovi a myslím si, že jsme podali dobrý výkon. Nesrazil nás ten první gól, co jsme obdrželi a dokázali jsme na to zareagovat. Jsme dali, otočili na 2-1 a samozřejmě dneska velká obětavost hráčů, bojovnost, tak by to mělo vypadat každý zápas. Ubránili jsme oslabení, byla tam, říkám, ta obětavost, blokování střel a dneska jsme hlavně byli efektivní v té koncovce, že opravdu, když se dá 5 gólů, tak by se mělo vyhrát. Když samozřejmě ten zápas i za 5-2 jsme trnuli, protože Liberec má velkou sílu, je to kvalitní mužstvo, což dokazuje, jde tabulkou nahoru a zvonili tam tyčky a ten zápas ještě mohl dopadnout při nějaké smůle nebo při lepším zakončení Liberce, tak ten zápas klidně mohl jít do prodloužení, ale naštěstí, říkám, zásluhou té bojovnosti a obětavosti se nám to podařilo dovést do vítězného konce a prodlužujeme nějakou naději. My jsme si řekli, že budeme hrát až do konce a jsou rád, že kluci k tomu tak přistoupili a že podali takový bojovný výkon, že lidi, co tady přišli, tak viděli, že se ještě nevzdávám. Tak asi jo, ale vždycky ten zápas má nějaký vývoj a my jsme kolikrát měli dobré první třetiny, pak nám to tam napadalo, už jsme se nedokázali zvednout a vždycky je to v našem případě o těch střelných brankách. A když cítíme naději na body a vedeme, nebo je to remizový stav, tak si myslím, že to mužstvo prostě hraje jinak, hraje sebevědoměji a jsou tam pak viděny pěkné hokejové věci. A samozřejmě musíme být pokorní a nedělat věci, které si zkusíme, že si jenom něco zkusí hráč, nějakou žabku někde ve středním pásmu a Liberec, který má vynikající hráče do přečíslení, tak nás bude trestat. Takže z tohoto pohledu ano, byl to zodpovědný. Myslím si, že na ty naše poměry velmi kvalitní výkon a že říkám dneska, musím kluky jen pochválit. Ne, tak já jsem klukům říkal, že Liberec připne na vyšší level, že zařadí vyšší rychlost a že to bude horkých 20 minut a to se ukázalo, protože samozřejmě Liberec to nevzdal, chtěli šli si za vyrovnáním nebo za zdramatizováním toho zápasu, to se jim dařilo. Mnohdy nás tam pěkně točili, ale říkám, kluci cítili body na dosáh a o to ta taková obětavost byla větší a myslím si, že tím jsme si to zasloužili. Mohli nebo? Neměli covid, měli nějakou střevní virózu, chytli, kdy celou noc strávili na záchodě, byli dehydrovaní, absolutně to nebylo slučitelné s nějakým sportovním výkonem a bohužel je to chytlo oba dva ve stejný čas a tak dostal šanci třetí brankář Michal Kořenek, který jezdí do Hodonína, takže byl rozchytaný a myslím si, že v Hradci podal velmi dobrý výkon a určitě jsme v Hradci neprohráli skrz volno. Je to těžké. Je to těžké celou sezonu, je to takzvaně kolikrát na hlavu i pro nás, nebo samozřejmě pro kluky je to velmi těžké a třeba já, kolegové Kondor s Lerim, každé ráno stát a každé ráno sobě najít sílu, přijít čerstvý do kabiny a snažit se šířit pozitivní energii, protože dneska už člověk nic nenakřičí, nic po zlém, to už je všechno pryč, to už proběhlo. A být jak kdyby naladěn na to, že ještě je o co bojovat, tak samozřejmě je to těžké, ale je to naše práce a my se o to snažíme v těch klucích vzbudit ještě tu touhu to zabojovat a samozřejmě, jak ty říkáš, čas se krátí, ale my jsme si teď řekli, máme 3 utkání, chtěli jsme zvládnout, udělat co nejvíc bodů, aspoň 5-6 bodů udělat, takže jedeme teď 2 zápasy ven, těžké, Plzeň, Vary, aspoň jeden uhrát, aby jsme ve čtvrtek sklad neměli o co hrát.
tak Hradec je v mojich očích, jestli na nejlepší, tak určitě jeden z nejlepších týmů, který hraje velice kompaktně a je tam strašně těžké proti ním hrát a my jsme se na to připravovali, nicméně prostě ta kvalita byla na jejich straně. My jsme prohrávali hned, bylo 1-0, takový celkem nešťastný gol od mantinelu, pak bylo 2-0, prostě oni hráli velmi dobře a my jsme na ně prostě nestačili, no. To je jako člověk zase musí vidět soupeře a pokud ten soupeř podá výborný výkon a je produktivní, tak je velmi těžké ten zápas nějakým způsobem zvládnout, ale nepodali jsme tam určitě výkon, jaký jsme si představili. Ne, zůstáváme tam, jedeme v pátek do Plzně, přespíme v Plzni, máme tam v sobotu trénink, v neděli tam máme rozbruslení a pak přijíždíme do Varu, kde odehráme utkání a jedeme zpátky do Zlína. Tohle je místo jako žádné jiné. Plné neobyčejných lidí, velkých nápadů a příběhů, které se nikdy nepřestanou vyprávět. Příběhů, které si podmanili celý svět. Tady nemají sny hranice. A překážky se mění v příležitosti. Odvaha a přesvědčení, že lze dokázat i zdánlivě nemožné. To všechno je tady doma. Zlín. Jedinečné místo nekonečných možností. 700 let města Zlína. Již brzy